Buongiorno, mi chiamo Simone, vengo da Perugia, in Italia. Ahojte, volám sa Simone, pochádzam z Perugie z Talianska. Prišiel som na Slovensko, na tento tábor a musím povedať, že som veľmi úžasnutý Slovenskom. Tábor ma veľmi poznačil, lebo sa tu vytvorili mocné priateľstva a to s osobami, ktoré som predtým vôbec nepoznal. Bolo to pre mňa čosi veľmi úžasné a špeciálny a významný čas, lebo tento tábor ma naučil mať otvorené oči, ale predovšetkým srdce v každej chvíli. Je to pre mňa šťastie zdieľať túto radosť i s ďalšími. Nikdy na to nezabudnem. Jmenuji se Eliška, pocházím z Plzně, kde je naše komunita jako jediná. Přijeli jsme sem a mé očekávání bylo, že pán mi ukáže, jakou cestu mi dá v mém životě. Takže jsem ráda, že tady mohu být. Vlastně všichni, kdo tady měli přednášku, mi dali něco do mého života, ukázali mi další směr života. Takže musím pánu poděkovat, že tady jsem, že pán mě vyvolil, že z těch mnoha lidí, tady je milion lidí na světě, že pán vyvolil právě mě, abych já mohla kráčet, abych já mohla svědčit o jeho lásce, o jeho přijetí, o tom, že on nás bere takový, jaký jsme. Němu nezáleží na tom, jestli to dělám, nebo on nás miluje takový, jaký jsme. Tenhle tábor mi opravdu hrozně moc pomohl v mém životě. Ještě není konec a jsem za to ráda. Až se budu vracet domů, tak budu smutná, protože tenhle tábor mi dal svobodu, dal mi radost do života.